Takže dobrý den, dámy a pánové, my velkou ctí vás přivítat u dalšího videa ze hry Assassin's Creed 2 a tohle je náš třetí díl. Jsme zde po trochu delší době, jelikož, bacha lidi, jak to mám nastavený, jelikož jsem předtím, jak už jsem říkal, jo, aha, to bude tím. Takže, jestli ještě dovolíte, já si to tady trochu takto. Tak, a mělo by to být lepší. Jo, hned to je deplinujíc. Já jsem pořád zvyklý sprintovat shiftem. Tak, vzal jsem si tady jednu misi, když mi předtím, když jsem natáčel a Windows mi schodil hru, takže se přerušilo nahrávání. Oh. Jo, to jste vy, vás ji podám. Tak, teď se uvidí, jestli si to ještě pamatuju. Už jsem to 2 měsíce nehrál, já si jenom sklumím repráky tady. Jo, pořád mi to jde a máme slepého Edzia. Tak, ještě jsem chtěl říct, že budu dělat díly kratší, nejspíš 15-minutový. Je, sorry, ty mnichu. Tak, my se rovnou vrhneme na tu misi, zrovna nevím, jaká to je, jestli je to ta, jak nám, pardon, stráži odvedli naši rodinu, nebo teda jenom příslušníky mužské strany. Tak, ale nemůžeš běžet trochu rychleji, nesekej se, hro. Jo, to bude ono. Já mám takový pocit, že jo. Jo, pamatuju si to dobře. Já už jsem totiž asi za 3/4 hrou. Tak, pojď! Tak sem pojď. Ne, skoč dolů. To byl kousek, Ezio, prosím tě. Je vidět, že už si dlouho nehrál Assassin's Creed, Ezio. Chybí ti to. Tak, nahoru do věže, jo. Nejspíš. Tak, a šubo dolů. Tak, jdeme, no. Ale tamhle si nás někdo všimnul a my na něho kašlem. Jo. Našeho otce tam uvěznili. S ním si teďka pokecáme a ten, kdo nikdy neviděl, neví, o co v tom jde ani na začátku v Assassin's Creed, tak, jo. Nebudu spoilerovat. Tak. Tak zkusíme to trochu nenápadně, jestli ho... Já tady nejsem, umři, já tady nejsem. Tak, nejsem tady, super, to se povedlo. Tak, a my se musíme dostat... Jo, ale já si ještě seberu peříčko. A ještě tahle ta série bude pokračovat tak dlouho, dokud vás ta hra bude bavit. Samozřejmě mě to baví dost ACčko, protože přeci jenom jsem fanoušek, zrovna Assassin's Creed. Ne, tady nejsem já. Pojď sem. Au, no tak. Hej. Mám otce bankéře, zažaluje tě. Slepý Ezio tě vidí. Tak, ještě jednoho. Já si mám, že tady pořád mačkám shift, ale už si to moc pamatuju. Nemůžeš střílet, viď? Nemůžeš po mně střílet, protože by to bylo nefér. To ti hra nedovolí prostě. mám výhodu. Umři. Sakra. To nepovedlo. Křupo. Leď. Tak. A teď za naším otcem. Jsme tady po střihu, já se omlouvám. Jenom si to poznamenám, jak jsem si to psal i u Antronet, takže ještě se omlouvám. AC2. Jeden střih. Já si to radši takhle většinou napíšu, abych na vás nezapomněl. Tak, otečku, otče. Ezio.
Took a bit of a beating, but I'm all right. What are your mother and sister? Safe now. Aneta took them. Yes. Wait. You knew this would happen? Not the way it did, and not this soon. It doesn't matter now. What do you mean? Explain. There's no time. Listen closely. Return to the house. In my office is a hidden door. Use your talent to find it. Beyond lies a chest. Take everything you find inside. Much of it may seem strange to you, but all of it is important. Do you understand? Yes. Good. Among the contents is a letter, and with it some documents. I need you to take these documents to Mr. Roberto. He was with me in the office this morning. The Gonfaloniere, I remember. Now please, tell me what's happening. Are the Pazzi behind this? There was a note for you at the beginning. It said go, Ezio. Go now. Tak, ani jsme si... Jo. Ani jsme si nestihli ještě dokecat s otcem, tak ten nás vyhnal. Hop, dolů. Ty se máš, Enzio. Ty se máš. Tak. Jo, upozorňuji na to. Ano. Já doufám, že mě vůbec aspoň trochu slyšet. Že jestli ne, tak je to celé v háji. A musel bych to nahrát všechno znova. A to by se mi doopravdy nechtělo. Tak, běžíme domů. Běžíme domů. To je divný, že Ezio, zrovna budoucí asasin, běhá... Co ty seš? Jo, jsi dopisář. Že běhá po zemi. I počkej, tady je naš vila. No tak, nepadej pořád. Nelez po zábradlí. Tak, popamatuju si to ještě, čudlíky. Tak, vlastně, jdeme. Ale já chci ty věcky. No jo. Tak, ano, to je tady. Takže, šupiky šup, tajná komnata na světě. Tak, co pak máme tady? Velkou čestu. A co v ní je? Ta-ta-ta. Asasinský oblek. Meč a Hidden Blade. Klasická výbava asasinu. Tak, viděli jste krátký výstřižek z toho, jak se Ezio navlékal do obleku. Počkej, a kudy ven, jo, tady. Nejhorší, že tady nemůžete vůbec běhat. Já tady nejsem. Já tady nejsem, říkám. No. Tak jo, no. Jsem nucen vás zabít. Velice krutou a bolestivou smrtí jako touto. Nechci si to rozmyslet? Ne, nechceš, dobře. Tak umřeš. Tak jo, jdeme dál. A zaneseme to Zmetkovi Ubertovi, kterýho ze srdce nenávidím. Už jenom kvůli tomu jeho vzhledu a co udělal pro peníze v podstatě jenom. A v podstatě pomohl tomu Španělovi, kdybych to tak řekl, jak mu ve hře nazývají. Jo, tady jsou další stráže. Počkej, Uber, to je tady. Auf, I found you. Já ti to taky našel, umři. No tak, řekl jsem, umři. Umře tenhle ten. Umře. Au, braň se. Umře další. Tavo. Tak. Umři. Umřel. Tak, co ty? Ty se nezdáš? Tak umřeš. Klasika. Tak a Masta Uber to je z druhé strany, takže jdeme na druhou stranu. Jo, ty tam nemůžeš, nebo tam nechceš. Já bych řekl, že tam nechceš. O, pírko. Tak si dojdeme pro pírko ještě. Nespodní blbe. Tak, pojď mi, hop.
Jinak si pro vás chystám ještě takovou jednu sérii, o které zatím nebudu mluvit. První díl natočím zítra. A nevím, kdy vyjde, ale už jak si natáčíme skoro 10 minut, jo, 12, kecám, možná 13, s tím střihem, za to se omlouvám, to bylo trochu delší, asi minutkový. Takže bych chtěl dělat tak 15-minutový díly, ale vycházely by častěji. It's your auditory? What are you doing here at this hour? I don't... Wait, child. Take a breath. Collect your thoughts. My father and brothers have been imprisoned. I was told to bring you this. I see now. It's a misunderstanding, Ezio. I'll clear everything up. How? The documents you've given me contain evidence of a conspiracy against your family and against the city. I'll present these papers at their hearing in the morning, and they'll be released. Thank you, Signore. Of course, my child. Do you need a place to stay? You're more than welcome here. No, grazie. I'll meet you at the piazza. Don't worry, Ezio. Everything is going to be fine. Já bych zrovna neřekl, že všechno bude fajn. To nebude. Bohužel, Ezio, musím tě zklamat. Tak, ještě si vylezme tady na tuto věž. Roby Hašašínu, jasný. Rozbitá skryta... Je, sakr, blé, delší peříčko. O tom ani nevím, že tady je. Já doufám, že se vám ta další série bude líbit. Protože to by byla taková i záložní. Tu hru bych chtěl dohrát. Sice už byla jako natáčena, možná už někteří chytřejší lidé z vás pobrali, že už možná vědí. Ale pro ty, co ne, tak uvidí zítra video. Ne, pozítří, nejspíš. Tak, kolik máme? Ještě bychom si mohli dát jednu misi. Ne, bacha, nezakopni o tu tlustou ženskou. Tak, ani nevím, kam teďka běžíme. Buď to běžíme za naší matkou, sestrou a služkou a kamarádkou služky. Hele, prosím tě. Si koupím lahvičku, jo, díky. Nazdar, ne, mapu nechci. Pojď, Ezio, běž, kluš. Ale vojáci? Ne, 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 na ty bacha. Nechci se... Ženský pitomí, nechci se zdržovat. Tak, a co je tady? Jo, náměstí vlastně, no jo, říkal, že se sejdu na náměstí. Tak se sejdu na náměstí. To je náměstí? Tohle? Ne, co to je? To jsou ty... Ano. Petruccio, Giovanni a Federico. Chudáci. Já doslova teďka nemám slov, protože tohle je taková... nejvážnější chvíle vlastně celý hry. Giovanni Auditore! You and your accomplices stand accused of the crime of treason. Have you any evidence to counter this charge? Yes, the documents that were delivered to you last night. I'm afraid I know nothing of these documents. He's lying! Need to get closer. In the absence of any compelling evidence to the contrary, I am bound to pronounce you guilty. You and your collaborators are hereby sentenced to death. You are the traitor, Roberto, and one of them. You may take our lives this day, but we will have yours in return, I swear, we will! Father! There! Grab the boy! He's one of them. I'll kill you for what you've done. Guards, arrest him. Abba Teta. Better run, boy. Get fast. There, go.
Tak, tohle zrovna nepřívětivá situace, kde my jsme se dostali na prostřed náměstí a hlavně po mně neházejte šutry, to bych byl nerad. Jeeej, nazdar Herolde. Jsou haroldi. Tak, super, už o mě jaksi kapku nevědí, ztrácí přehled, takže já přece jenom radši zdrhnu. Nemám je čím sundat. Tak. Jak vidíte, Uberto byl podplacen jakýmsi Španělem. Takhle tam mluví v té hře o něm. Takže v podstatě Španěl podplatil toho Uberta, aby se přidal na jejich stranu, na stranu Pazziových, v tom ve Florencii. Ne, teďka v Benat. Ne, my jsme ve Florencii teďka. Takže a tímto si ho podplatil, dokumenty tam ty spálil a my se teďka půjdeme pomstit tím, že v podstatě budeme chtít zabít celou Pazziovic rodinu, včetně Uberta a nějakých těch jejich společníků. Užijte si, docela pěkný cinematik, možná až trochu dlouhý. I've got a little request for you. I've identified several strange markings that I've discovered right across Renaissance Italy. Now, I don't know what they're doing there, but I want you to help me find out. Rebecca has marked their general location in the database with an eye icon, and she's made them glow as well. Keep an eye out. Serezio, thank God. I've been looking everywhere for you. I couldn't stop them, Annetta. I tried, I swear. But there were so many guards. Please, come with me. We need to get you off the streets. What of my mother and sister? They're safe. I'll bring you to them. No, it's too dangerous for us to travel together. Tell me where to go and I'll meet you there. My sister's house, just north of the Duomo. I'm on my way. Takže jo, já bych řekl, že tímto bychom mohli ukončit třetí díl z naší série Assassin's Creed 2. No nevadí, nevadí. Takže jo, pokud se video líbilo, už se zapomeňte zanechat like, komentář, popřípadě odběr pro další videa tohoto typu. A uvidíme se u dalších videí. Takže jo, zatím sayonara.